V rámci komplexních pozemkových úprav vznikla v Šardicích protipovodňová opatření, která jsou nazývána Suché poldry. Obec Šardice byla totiž v minulosti několikrát zatopena, z toho v roce 1970 fatálně, kdy v místních dolech zahynulo 34 horníků. Poldry by měly mimo jiné sloužit jako místa, která by měla v zemědělské krajině zadržet vodu. Nicméně vzhledem k obrovskému suchu, které trápí celou jižní Moravu, jsou zatím téměř všechny prázdné. Nacházíme se u vodní nádrže, která se nazývá Zápověď, je označena číslem 1. V roce 2010 byla předána obci, vybudovali státní pozemkový úřad v rámci komplexních pozemkových úprav a je to vlastně jediné dílo, ve kterém je voda. Je to poldr s trvalou zvodní. Tato nádrž vlastně byla pronajata Moravskému rybářskému svazu, kteří zde hospodaří a probíhá zde rybolov. Zde vidíte postupující sucho, které je skutečně už neúnosné v této oblasti. Vidíte břehy, které jsou obnaženy, kde dochází k obrovskému odparu vody. Je zajištěn přítok vody ze Šardického potoka, je zajištěn tam vlevo vlastně ten přítok té vody, který je ale skutečně mizivý a každým dnem se vlastně ten přítok zmenšuje vlivem tady tohoto obrovského sucha. V okolí nádrží hospodaří soukromí zemědělci, kteří si vysadili biopás. Trvalé travní porosty jsou zde, které vlastně brání vlastně k tomu splavování té orné půdy do nádrže. Tady musím ty zemědělce pochválit, jsme skutečně rádi, že se tak chovají, protože nedochází k poškozování tady těch výsadeb. V rámci ORP Kyjov je v oblasti zakázáno nakládání s povrchovými vodami a občané byli upozorněni na zákaz zalévání, na pouštění bazénů a také na hospodárné zacházení s vodou. Vlivem toho dřívějšího podolování nám ty podzemní vody nastupovaly v obci, takže nemám informaci o vysychání studní na tom katastru obce, ale pokud bude takové počasí, tak prostě může dojít i tady ke zhoršení tady této situace. Paní starostko, kde se nacházíme nyní? Takže nacházíme se u nádrže, která se nazývá Červenice, je označena jako N2, to znamená, že je to druhá nejvýznamnější nádrž, která byla navržena v rámci těch komplexních pozemkových úprav. Nádrž nám v roce 2017 vybudoval státní pozemkový úřad, který ji převedl obci bezúplatně a hodnota díla je kolem 12 milionů korun. Byla v rámci této stavby byla přiložena polní cesta, která bývala zaplavována, byl upraven potok a byly osázeny stromy. I v této části obce docházelo při nějakých prudkých deštích zaplavování hlavně těch polních cest a okolních pozemků, takže tato nádrž by měla sloužit jako ochrana a vlastně úspora těch finančních prostředků, které vynakládala obec pravidelně na odklízení následků těch bouřek, to bylo bláto a různé ty smivité orné půdy. Bohužel v této době nebo v tomto období nám neprší. Mohli jsme už vyzkoušet, že nádrž funguje, protože při tom jarním tání nebo při jarních deštích skutečně ten potůček byl plný vody a vlastně ta voda se zde zdržovala. Takže měla by zase sloužit jako protipovodňové opatření, ale jako i nádrž, která bude sloužit k tomu zadržení té vody v té krajině. K vybudovaným nádržím přiléhají další opatření, jako je výsadba stromů. Obec postavila nové cesty a opravila koryto stávajícího potoka. Ještě předtím, než byly postaveny nádrže, byly zde vybudovány biokoridory, které tvoří zelené ostrovy v zemědělské krajině. Nacházíme se u suchého poldru, který se nazývá Loučkový potok, je označený číslem N3, co znamená, že v rámci komplexních pozemkových úprav tato nádrž je třetí nejvýznamnější z navržených protipovodňových opatření. Nádrž byla v letošním roce zkolaudována a investorem byla obec Šardice a hodnota díla je kolem 10 milionů korun. Čtvrtá nádrž se nachází v místě, kde se stéká Šardický potok s potokem Červenice a Stavěšickým potokem. Nacházíme se u záchytné nádrže, která je označena číslem 4 a my ji nazýváme místně Mlatevňa. Nádrž byla vybudována v roce 2014 a 15, investorem byla obec Šardice a byla podpořena, tak jako všechny nádrže dotačně, tato byla podpořena ze životního prostředí. Součástí projektu byla oprava okolí polních cest, úprava mezí, byly vybudovány protierozní meze, jedna se nachází směrem za obcí a druhá mez navazuje na polní cestu a jedná se o tady tuto polní cestu, kde byly vysázeny stromy a upravena ten odvod vody, který vlastně teče do nádrže. Za nádrží vidíte bývalý důl Dukla, který v roce 1970, na kterém se stalo to obrovské
obrovské důlní neštěstí, při té obrovské průtrži mračen zde zahynuli horníci. Takže opodstatnění této nádrže v těchto místech je historicky doloženo a vlastně zde vidíte i kopcovitou krajinu. Snažíme se se zemědělci spolupracovat s tím, že se domlouváme nebo je vyzýváme, aby v této svažité krajině nevysazovali plodiny, které by mohly způsobit erozi, která by nám tady tuto nádrž vlastně zaplavila. Takže se snažíme se zemědělci domlouvat, někdy je ta domluva horší, někdy se s nimi dá domluvit, ale vidíte sami, tady ten ráz té krajiny je takový, že vlastně to obrovské sucho, které vidíte, způsobuje buď teda větrnou erozi, nebo v případě těch prudkých dešťů dochází ke splavování té orné půdy.